Tak jako nejdůležitější moment ve výchově. Nejdůležitější moment. Já bych řekl několik nejdůležitějších momentů. Že ten první je, aby se vytvořil mezi rodiči a dětmi přirozený, dobrý citový vztah. Dítě má žít v prostředí citově vřelém a stálém. Čili aby dítě mělo jistotu, že ten vztah je hluboký a že je stálý. Nesmírně důležitá věc je společná aktivita. Pro výchovu, že je důležité, aby rodiče a děti spolu něco dělali. A dělejte spolu to, co vy děláte rádi. Jo, ta aktivita a činnost a společná činnost je děsně důležitý činitel. Výchovný. Víte, ono tak jako rozněžnil někoho jenom milovat, tak ono to k ničemu moc není. To znamená, aby měli společné zájmy, aktivitu. No a pak jde i o to společné cíle, aby ta rodina soudržně prostě někam směřovala, aby děti byly trochu angažováni na tom, co rodina prostě chce dělat. Rodiče se domluví, že prostě jsou to sportovci nebo cestovatelé, nebo prostě mají vždycky něco před sebou a děti by měly být na tom angažovány. Čili aby děti spolu s rodiči vyhlíželi něco v budoucnosti. A takovýchhle principů bychom našli asi ještě celou řadu.